Strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Údaje zapsané procenty přiřaďte k jednotlivým zadáním. Podíváme se na zadání A. Více než 0, ale méně než čtvrt. Takže 0, a je to tady v procentech, takže 0% a. Tady musí být větší, ale zároveň menší než čtvrt. Takže čtvrt, takhle, to je vlastně 25%. 25%. Tak a teď budeme vybírat z nabídky těch procent. No určitě tam bude 12%, to je větší než 0 a menší než 25%. 28, ne, to je větší než 25. To tady, 24. Tak, jdeme na Bčko. Nepřehlédl jsem se, ne. Více než čtvrt, ale méně než půl. Takže čtvrt je 25%, takže 25% více a méně než půl. No a půl, to je, takhle zamaluju tady, 50% procent. Tak, co tam vybereme? 51 určitě ne, tohle je mu. 37, 49 procent a 28. Tady jsou 3. Hm, zajímavé. Hele, tak to zkuste vy, takže více než půl, ale méně než tři čtvrtě. Ukažte si nebo napište si na papír váš výběr. Chviličku počkám. Tak určitě už máte vybráno. Takže více než půl, musí to být více než 50% a méně než tři čtvrtě, takže to takhle za to 25, 50, 75%. Jsem počítal po čtvrtkách, jo? 75% a cože jste tam vybrali? 51, 77 je moc, 94 je moc, 64. Tak a zase, no teď už nám to tady zbylo, takže jestli to bude odpovídat více než 3 čtvrtě, takže 75%, 77%. I 94% je více, méně než celá. No a to víme, že celek v procentech je 100%. A to odpovídá také, takže já si myslím, že nic jiného než zjištění, že máme odpovídající řešení, nás nečeká. Ano, je to tak. Tak, taky jsme si trošku z jiné strany probrali procenta.